Dobrý den, vážení diváci. Dnešní utkání okresního přeboru bude zahájeno uctěním minuty ticha za našeho dlouhodobého činovníka Otomíra Klubala. Vydržíme návist. Takže ještě jednou minuta ticha za Otomíra Klubala. Žáru s tím hatmakem nebo v nějakou tou kapelou. Je to tak. Máš za sebou. Co?
Ale co on tam dělá? Jardo, zkus to. Máš větor. To už je ponorka, jak tam jsi dlouho, víš, jako padný, vejt a tohle. Já to znám. Já bych si nadukal v Německu taky a to po 14 dnech díle, když byli zralí na pěstu. Kolikrát některý, no. Ale to je to nás pomáhlo. To taky je lidi a ty tam jeli poprvé se mnou, ne? A tady ty kontroloval. Ty vole, oni mu otevřeli kufr, kdy tam měli moketu, takže trávu, říkal tak, pojďte, kastr se celý odchod. Tam mu tak určitě trávu, ale on se jde od něho. Já jdu!
Ty vole, mě pomajou. Oni berou takové na to, co se známe, cára, všady je přivítáme.
Dobře! Hara! Ale komu? Oni tam jsou, ale jsou to malí běžci. Zase je úplně volnej. Úplně volnej, necháš ho udělat kručku, proč? Zádar moje! Teď sedím v autě, jde bombon, chceme gol! No a doktor mi pak říká, no víte co, no nemůžete hlavně dva démony, vždycky jenom jedno. Tak čekám, vole, pane.
Takže už prostě to tady. No už první, to se nestalo na hrade, no tady na zahradě. A to na sudu první. Ale to se chrobu, jak ne? Akorát na hodinu nejhodinu. Ne. Jedině mluvím, a říkám, aha, dobré, uvidíme, až to otevře. No tady na ten ručí taky dejí, tu se dělá laparoskopický, já jde properu na jipce, ty vole, kráter je povado, zaspunkovaný, no, tam ty vole, ten kdo je laparoskopický. Ne, to přizáhně tu nový věc, to musíme otevřít. Ne, to se vařejí. No ne, no, ale se prope. My taky nevím, no, jasný, to je rengeno šutí, ale až to otevře, tak... Ale je možný, že je to nevařejí. A jak se jdem? Díky, bacha, vole. Rač se šutník. To dá tady nepohodě. No, tak to bude měl, ale jsem ho dal. Tyhle, to je výkon. Ale oni tomu dneska říkají, jak to buď to. Oni jsou na to zvyklí. No, tak já jsem to měl koupit, ale po operaci, jako já už byl méně vyzvané. No, ale oni prý, ten dnes tam to se říká Bagarova. Jako mi zcela ty se ještě odlehnou se ještě tam prsili a upásili po ramenu, jak to dokážu, jak to dokážu. Neudržej ve rozpráckou cestou, jo, a ještě přijdou o akvalitní takže já tomu vůbec nevěřím, že by bez toho Bčka to prostě nevěřím. Cílo! Že tam jsou kluci, kteří jsou Ten by to už nedělal, každý mu tady, no, ale kam už tam měl jen řekl na traktore. Já říkám, hele, umíš tady tohle? Ne, já jsem to na Google. Díky vám, Já jsem se podívat, jo? No. Hej, Repcele! Modrobílá síla! Modrobílá!
modro-bílá síla! Modro-bílá síla! Jak se seženeš? Slyš to? Jo, on to nese! Majda dobrý, jo? Pojďme, cíle, dáme gól, dáme gól, dáme gól, pojďme, cíle, dáme gól, dáme gól, dáme gól. Hoši, já mám pivá, tak začít dávat bány. Hej, jedem, hoď to za mě. Dobře. Ale Výborně! Výborně! Dáhej!
Zbíráte míče nebo co? Nejmladší ho vás poslali. Pěkně, Davide, to je ono. Ten to tam drží. Pojď, Davide.
Stejně musel počítat, no. Honzo, z kterého kočárku si to už hrastítko ukradl? No, někdo nechal v autobuse, na pece. Modro bílá, síla! Modro bílá, síla! Modro bílá, síla! Polsko zákaz, Německo taky zákaz. Vojto, žádné opuzlosti, dobré? To jsou neskutečné fajory a tady se říká, že tam Pavel je tamhle přivítá na hradě a já myslím, že všechno jo, dělají kolem toho ještě, přesně, a tady nejsou schopní vůbec to, nejsou schopní. Pojďme, hoši, dáme gól, dáme gól! Kučo chce laut? Blázní? To nebylo. Celý mu by mu. Jemně. To je ono. Hele, ty vole!
Dobře, ho tam vysuneme, ale už je po něm. Už je po něm, vole. Už je po něm, To tam musíš dát sám, teda. Já jsem chtěla udělat normálně. Ojo, se tam valí další. No, když jsem zjistila, kolik to ještě. No, ale vrátí, ne, když ty sázejí ti reo, ne? Ojo, jsi se hrát, tohle. Já nevím, no, kamarádo. Už ho napál, ne? Tam se tučíš se mnou, se ho neptej, vole. Ne. Pěkný. To je pěkný. Hej! Tak to už budu nám dalej, ne, abych se měla taky, ale... No tak začni. Ale teď jde ten...